Dobrý den, vítejte v affiliate programu společnosti Pelican Travel.com SRO. V tomto krátkém videu vás seznámíme se základními funkcemi affiliate systému naší společnosti. Jako první bod si ukážeme přihlášení a registraci do našeho systému. Pokud ještě nejste naším partnerem, je třeba se zaregistrovat na našem webu partner.pelican.cz a to kliknutím na tlačítko registrovat. K registrování je třeba uvést několik údajů a ty jsou uživatelské jméno, čili váš e-mail, jméno, příjmení, detaily vaší firmy a dále je třeba souhlasit také s našimi všeobecnými obchodními podmínkami. Další přihlášení do affiliate systému probíhá přes tlačítko Affiliate Login, které najdete v pravém horním rohu, nebo přes tlačítko Přihlásit. Při přihlášení je potřeba vždy udat vaše jméno, tedy váš e-mail a heslo, které jste od nás obdrželi. Při přihlašování máte možnost nastavit jazyk vašeho uživatelského rozhraní. Po přihlášení se do affiliate rozhraní na úvodní stránce máte přehled nad všemi důležitými statistikami, výši vašich příjmů z prodeje a kliknutí. Vše je v přehledu za dnešní den nebo za aktuální měsíc. Rovněž zde naleznete kontakt na account manažera naší společnosti. V pravé části v navigačním panelu pod heslem Propagace najdete nástroje na zlepšení prodeje na vaší stránce. V části Propagace máte možnost stáhnout si nejnovější banery a vyhledávače naší společnosti. Ukážeme si, jak můžeme získat kód baneru, který si následně můžete vložit na vaši web stránku. Kliknutím na tlačítko Banery a odkazy si vyberete grafický banner, dále kliknete na tlačítko Získat kód baneru, který si následně můžete překopírovat a vložit na vaši stránku. V sekci zprávy si můžete prohlédnout přehled prodejů, provizí a kliků za libovolné období. Kliknutím na tlačítko Stručné statistiky a výběrem libovolného období v pokročilých filtrech se vám zobrazí počty prokliků, počet prodejů a výška provize. Ve sloupci Povoleno, nezaplacené se zobrazí provize, na které máte nárok. Natož ve sloupci Nebyly zaplaceny klientům zůstanou zamítnuty nebo nevyřešeno. V části Provize si můžete prohlédnout konkrétní transakce z prodeje za libovolné období. V pokročilém hledání je třeba opět nastavit období. U jednotlivých transakcí máte možnost vidět číslo objednávky, výši provize a stav transakcí. Čekající, schválené, zamítnuty. V části Všechny prokliky se evidují všechny prokliky z banerů a vyhledávačů, které jsou umístěny na vašich stránkách. V sekci Můj profil, osobní detaily máte možnost změnit osobní údaje, uživatelské jméno, heslo a doplnit dodatečné informace o vaší společnosti. V části Kontaktujte nás naleznete kontaktní formulář na vašeho affiliate manažera a vyplněný formulář je vždy doručen vašemu affiliate manažerovi. Děkuji za pozornost.